Takže čau a vítejte po tradiční letní dovolené zpátky na Potítku, kde vám dneska chci jenom připomenout, že jsem stále ještě naživu a podělit se o plány, které mám na nadcházející školní rok. Protože věc se mnou má tak, že letos jako fakt potřebuji zabrat ve škole. Protože moje publikační činnost byla v minulých letech částečně kvůli Potítku naprosto tragická. Jestli nechci přijít o místo, tak prostě musím začít víc jezdit po konferencích. Na podzim budu například v Bolni. Z toho určitě půjde vytěžit nějaký content. A hlavně musím publikovat studie a podobné akademické blbinky, které mě sice moc nebaví, ale zase uznávám, že k té práci tak trošku patří. A samozřejmě nepochybuju, že při svém studiu načerpám nějaké zajímavé informace, které půjdou přetavit i v nějaké to video, ale přece jenom napsat jednu solidní studii zabere asi tak tolik času, jako připravit 20 epizod Potítka a nejspíš by nikoho nebavilo poslouchat 20 videí na téma konstruování alterity v moderních cestopisech do Egypta a Palestiny, nebo něco v tom smyslu. Zároveň ale nechci Potítku úplně pohřbít, to by myslím byla škoda pro mě i pro vás, zvlášť pro ty z vás, kteří mě poslouchají už nějakých 5 let nebo jak dlouho, takže jsem se rozhodl, že abych sám sebe trošku nakopnul, abych vytvářel nějaký nový obsah, našel si nějaké nové diváky třeba i, a hlavně abych měl pocit, že po sobě zanechávám něco trošku víc strukturovaného, s trvalejší hodnotou, takže rozjedu novou sérii. Pracovně jsem si ji nazval Postmodernistův průvodce literaturou, což je cool, protože je to jednak pravda a jednak to má chytlavou zkratku PPL. A to by mě mělo udržet online aktivního aspoň tak na 3-4 následující roky. Protože můj záměr je vytvořit sérii, která by připomínala můj starší pořad, že učí smažka. Ovšem s tím rozdílem, že v PPL chci projet celé dějiny literatury od počátku až po současnost. V podstatě chci udělat takovou audiovizuální učebnici. A když to bude dobré, můžu to hádám potom vydat i knižně. S tím, že plán je takový, že samozřejmě občas něco zapomenu, nějaké téma, okruh, národní literaturu nebo autora, ale můžu to dotočit kdekoliv později, nazvat to prostě epizodou 7.1, 7.2 a tak podobně a vřadit to na odpovídající místo do playlistu. A zároveň to chci dělat tak, že vždycky každé téma natočím dvakrát. Jedno video bude krátké, bude mít tak 5 minut a bude to vyloženě taková ta záchrana ráno do tramvaje, když si vzpomenete na střední škole, že dneska se zkouší z Homéra nebo z Bible a z Gilgamesh. A v těchto kratších formátech budu potom v 19. a 20. století nepochybně recyklovat i starší díly smažky, protože zase nejsem blázen, abych si to samé téma připravoval dvakrát. Výhoda bude, že budu moct zohlednit komentáře, které upozorňovaly na nějaké chyby, které jsem v učí smažka udělal, takže to bude recyklace, ale lepší. A druhé video bude klasické Potítko, kde vždycky dané období rozeberu důkladně i s ohledem na historii a filozofii, s tím, že abych dostal názvu série i svému přesvědčení. Budu samozřejmě dávat hlavní důraz na postmoderní přístup k dějinám literatury i k dějinám jako takovým. Takže určitě naštvu spoustu lidí a mělo by to sérii dodat nějaký trošku osobní punc. Měla by to být přidaná hodnota oproti klasickým papírovým učebnicím, ze kterých jsme se všichni učili na středních školách, protože ty jsou většinou psané pokud možno nestranně a objektivně, což ode mě samozřejmě nečekejte. A další důvod, proč si tuhle sérii udělat, je to, abych měl lepší představu o tom, které knihy mám zpracovávat jako samostatné epizody. Protože já poslední roky prostě vůbec nevím, které knihy mám dělat. Že to je taková ta nemoc z nadprodukce, nebo jak se tomu říká. Tedy, že ty úplně zásadní texty, jako je Máj a Roma Julie, už mám prostě zpracované. A těch méně zásadních, i když důležitých, prostě zbývají stovky, no tisíce. A nikdy nevím, který jeden text si mám vybrat. No, takže když teď prostě začnu procházet dějiny literatury pěkně po pořadě, tak dejme tomu začnu probírat nejstarší světovou literaturu a uvědomím si, že Iliadu a Éneadu už jsem dělal, ale chybí mi to Odysea. No, to je potřeba napravit. Nebo že už mám zpracovaného krále Oidipa a Bakchantky, ale ještě nemám Orestéu, aby se dostalo i na chudáka Aeschyla, že jo? Když Sofokla a Euripida už tu mám. A tak. Samozřejmě se teďka maluju moc růžově, budu mít stejné problémy se rozhodnout, jako jsem měl vždycky, ale v ideálním světě bych chtěl postupně ke každému probranému období přidat důkladný rozbor aspoň jedné knížky, která do něj náleží. Opět, pokud už tam je, tak ne. Až budu prostě probírat znovu Shakespeara, tak nebudu rozebírat už další dílo od Shakespeara, protože tu mám prostě Macbetha, Otela, Hamleta, Sennoci svatojánské, na Patreonu je Richard III, nebo teda na Hero Hero. A ještě něco jsem dělal. Prostě nebudu už dělat další Shakespeare, pokud nebudu mít vyloženě důvod. No. A taky si to představuju tak, že alespoň částečně uspokojím to relativně velké množství z vás, které po mně furt chce, abych dělal i filozofická videa. S tím už jsem přestal asi před 3 lety.
protože prostě nejsem filozof a akorát jsem dělal kompilace z videí lidí, kteří o tom vědí víc než já. Takže můj vlastní přínos tam byl mizivý. Ale když to budu vykládat takhle na povrchnější rovině a víc v souvislosti s literaturou, tak myslím, že mám dostatečný skill a bude to víc moje vlastní práce a interpretace a méně jenom kompilace. Jakkoliv i ty kompilace prostě taky zaberou dost času. A jak jsem už říkal, je mně jasné, že je to hrozně velký projekt a vůbec nečekám, že ho udělám třeba za rok. Prostě pořád ještě platí, že minimálně letos mám fakt hodně práce ve škole a na projektu a nepochybně se zase bude dít to, že v nějaké náročné části roku prostě 2-3 týdny žádné video nevyjde. To tak bylo vždycky. To víte, jak to chodilo se mnou. Teďka Dan navíc se bude na podzim stěhovat do Finska, takže někdy ta videa zase budou vycházet kvůli němu. Opět asi chápete, že stěhovat se do cizí země a řešit byrokracii a rodinu a podobné blbosti občas zabere čas. Ale ty 3-4 roky jsou, myslím, rozumný odhad. A když to pak vydám jako knížku, tak myslím, budu mít z té práce lepší pocit, než když prostě ta starší videa pomalu mizí v YouTubeovém zapomnění. No. A jinak připomínám, že s Danem děláme podcast o hře Paní Figové, kde občas rozebíráme hry o Pottera kapitolu po kapitole, ale většinou času se jen tak bavíme o zahrádce nebo o vzpomínkách na dětství a podobných věcech. Pokud se to ještě neposlouchali, dejte tomu šance a zkuste tolerovat, že prvních pár epizod bylo dost cringe, protože to tak je vždycky, když děláte něco nového. A se svou partnerkou Veve děláme taky podcast, který se jmenuje Podcast o zeměploche. Takže to je podcast o zeměploše, akorát slovensky. A i tady platí, že rozjezd máme trošku pomalejší, ale nepochybuju, že postupem času to bude fakt dobré. Zatím děláme Morta, což si zpětně říkáme, že jsme nevybrali úplně nejlíp jako první knížku, protože tam přece jenom Pratchett byl ještě dost nevyzrálý spisovatel a jakkoliv je ta kniha pořád extrémně zábavná, tak na ní není zas tak moc co rozebírat. Ale myslím, že jakmile se dostaneme ke Zlodějově času nebo k Sekáčovi, k Hrnaně a podobným textům, tak budeme moc naplno využít náš potenciál kombinace filozofa a biotechnoložky. Takže tak, to byl aspoň krátký update na to, že žiju, že pomalu končím s prázdninovým flákáním a zase mám nějaké nové hračky na nahrávání, které jsem se potřeboval otestovat. Třeba hují. A tak, a už asi bych vám ještě měl říct na závěr, už si neobjednávejte trička z merče, protože jak to děláme tím Linoritem, tak ono, jak teďka přijde jedna objednávka za 2 týdny, tak prostě se nevyplatí ani to potom už vytahovat a pomazávat barvou a tak. Potom zase uděláme, až se budou blížit Vánoce nebo něco, tak uděláme další velkou reklamní kampaň, kterou udeříme prostě na televizi a na rozhlas a pokusíme se prodat aspoň 100 triček dalších, ale teďka už pokud možno ne. Doufám, že jsem teďka nespůsobil to, že si vzpomenete, že vlastně chcete tričko a nepůjdete si objednávat. Ale když se vás najde třeba 10, tak úplně v pohodě. Jo? Akorát, když to je potom po jednom, tak je to horší. Takže tak, uvidíme se u postmodernistova průvodce galaxii literaturou. Radši literaturou. PPG nezní moc dobře. Čau.